Rozšířená realita přibližuje návštěvníkům sudetskou krajinu i historii. Aplikace Živé hory provede své uživatele 7 vycházkovými okruhy. Po 3 letech vývoje vznikla mobilní aplikace, která je výsledkem česko-německé spolupráce. Jak název napovídá, aplikace pomocí rozšířené reality nebo 360-stupňové videosféry pomáhá uživatelům oživit dávno zaniklá místa v sudetské krajině prostřednictvím několika desítek interaktivních vizualizací. Díky této aplikaci budete moct na 40 místech Krušných hor zažít něco z doby, kdy Krušné hory byly osidlovány, nebo z doby, kdy se tady střídalo obyvatelstvo v 20. století. Zažijete, jak vypadala místa, která už dneska neexistují, má zaniklé obce, jako třeba Popov nebo Königsmíle. A potkáte se spoustou místních osobností, jak na české, tak na německé straně. Tak to popisuje unikátnost jeden z autorů projektu, kulturolog, spisovatel a filmař Petr Mikšíček. Za krušnohorským projektem stojí desítky tvůrců. Jen na současné pilotní verzi 7 okruhů se podílelo přes 100 komparzistů a herců z místních divadel. Spolků. Nedílnou součástí projektu je samozřejmě základní tvůrčí štáb, ale také externí rešeršisté, scénáristé, historici a samotní zástupci obcí. Ale inovace a unikátnost aplikace spočívá také v propojení technologie a herectví. Většina vizualizací vznikala ve studiu v Abertamech, přímo v zeleném ateliéru takzvaném, kdy se točí na zelené pozadí a poté se výsledek klíčuje takzvaně, což znamená, že se vymaže to pozadí a zasadí se to do nějakého ilustrovaného, případně 3D modelu, s tím se to spojí. Takže potom vzniká výsledek, kdy máme například historické postavy 500 let staré a podobně. Tyto vizualizace spolu s prvními naučnými stezkami napříč Krušnohořím jsou podle tvůrců začátkem dlouhodobého projektu. Autoři mají v plánu jeho postupné rozšiřování na další pohraniční horské oblasti. Šetrný turismus, zapojení lokálních spolků a samospráv, zájem o historii i nové technologie, to všechno má přispívat k rozvoji zúčastněných regionů a jejich prosperitě. Projekt má pro mnohé, ale i daleko osobnější přesah. Mám akorát zprávu třeba od paní, která vlastní Vloučné pod Klínovcem dům, v kterém dožil slavný malíř Gustav Zindl, a ona tam byla s dalšími příbuznými od Gustava Zindla a pustili si na místě vizualizaci rozšířené realitě, kdy Gustav Zindl jsi asi podoben, vlastně před svým domem maluje obraz, který je přímo z toho místa. A právě se tam ty příbuzní s tím vyfotili a říkali, že to bylo strašně dojemný a že se jim to hrozně moc líbilo. Aplikace Živé hory je možné nainstalovat na vlastní mobilní telefony Android i Apple, či si v infocentrech zapojených obcí a měst zapůjčit tablet s již nainstalovaným softwarem. Vizualizace s výletními okruhy jsou na území těchto obcí. Ostrov, Jáchymov, Abertamy, Boží dar, Vloučné pod Klínovcem, v německém Annabergu Buchholz a Breitenbrunnu. Více informací včetně návodu na stáhnutí aplikace se dozvíte na www.živehory.cz. Pro ZKTV Marieta Poliaková.